Takže čau a vítejte zpátky na potítku. A jelikož jsem teď dělal hnedka tři maturitní rozbory po sobě, tak si tenhle týden uděláme zase jedno téma, které má spíš blíže filozofii. Příště vám na oplátku udělám nějakou maturitní jednohubku. Krále lávru nebo něco podobného. A pokud by byl zájem o maturity na nečisto, jak jsme to dělali minulý rok, není problém. Jen bychom to možná přesunuli na Twitch, to by se ještě vidělo. A dnes tedy budu mluvit převážně o útlé knižce Otázka viny od německého filozofa Karla Jasperse, což je text, který vyšel poprvé roku 1946 a dodnes myslím slouží jako výchozí četba pro kohokoliv, kdo se na filozofické rovině zabývá otázkami viny. Především té kolektivní. A tedy je to zásadní text ve chvíli, kdy se po nějaké katastrofě snažíme přijít na to, zda za ní můžeme vinit pouze politiky či jiné mocné lidi, případně zda se za ní nebo zase na ní nějakým způsobem podíleli i běžní obyvatelé. No, třeba tím, že se nechali zmanipulovat propagandou, neměli odvahu postavit se nějakému zlu ve své vlastní společnosti, a čím daná situace vyhovovala z čistě pragmatických důvodů. No, ovšem, spíš než pro obvinování někoho druhého, je tato kniha určená pro ty, kteří se musí nějak vyrovnat s vinou vlastní. No, není to právní text, ale čistě filozofický. A jak napovídá národnost autora i rok vydání knížky, tak původně byla určena německému publiku po druhé světové válce. Jaspr tam opakovaně přímo oslovuje Němce. Místy se zdá, že ten text ani není určený nikomu mimo německý národ v kontextu doby krátce po skončení světové války, což už z dnešního pohledu není zas tak zajímavé, protože o německé vině se toho napsalo fakt hodně. Ovšem Jasprs tam zároveň stanovuje některé principy, které lze myslím uplatnit v různých situacích. A asi je všem jasné, proč jsem si tohle téma vybral zrovna v dnešní době. A zároveň se omlouvám, nemám to video skoro vůbec připravené. Já si poslední dobou dělám pečlivě poznámky k videu, dneska jsem to nestih hodně práce. No ale teda, pokud jde o samotného Jasperse, tak jeho filozofie se nejčastěji řadí k existencialismu. Jakkoliv on sám se snažil vystupovat individuálně, odstřihnul se od Heideggera, i když tam to bylo spíš, protože Heidegger byl antisemita a Jaspers byl poloviční žid, nebo teda měl židovku manželku. A odstřihl se i od Sartra. Nepovažoval se za existencialistu, ale já mám pocit, že žádný existencialista se nepovažoval za existencialistu. No kromě toho to byl taky lékař, psychiatra, psycholog. A pokud jde o jeho občanský život, tak chci jenom říct, že to byl velký odpůrce nacismu. Hitlerův režim ho všemožně pronásledoval, komplikoval mu život. Mimo ho vyhodili z univerzity, zakázali mu publikovat, a jelikož se odmítnul rozvést s tou svojí zmíněnou židovskou manželkou, tak mu hrozila velice reálně deportace do koncentračního tábora. Uvažoval o sebe vraždě několikrát, jak víme z jeho a korespondence. Bylo by to zajímavé vyprávění, ale nechci trávit moc času s životem autora. Jo? A tady to všechno říkám jenom proto, abych zdůraznil, že ta knížka o kolektivní vině není z jeho strany nějaká snaha obhájit své vlastní jednání. On se neměl za co stydět, na rozdíl od mnoha jiných německých filozofů či literátů. Jo, ale spíš pošlo o to pomoct poválečnému Německu nějak se vyrovnat s pocity viny, které byly samozřejmě zasloužené v mnoha případech. O skoro ve všech případech. A nikdo na druhou stranu nemohl očekávat, že Němci spáchají kolektivní sebevraždu nebo se budou už na věky izolovat od zbytku světa. Takže něco podobného prostě bylo potřeba napsat. Bylo potřeba se vypořádat s touhle obrovskou vinou, kterou Němci cítili nebo měli cítit. A hned v úvodu tohle Jaspers otevřeně pojmenovává. Říká, že Němci mají povinnost podívat si do očí své vlastní vině, musí pochopit, aby mohli nadále existovat ve světě s ostatními lidmi a nemuseli zůstat na věky nějací vyvrhelové lidské rasy. No ovšem, dále už nemluví Jaspers exkluzivně o německé vině. Jinak by tak nějak konec konců z dnešního pohledu nebyla zase tak moc zajímavá. Ale on jde na to z gruntu a začíná jako správný filozof tím, že nejdřív jenom určí hranice, ve kterých se bude pohybovat a pojmy, které bude používat. A v prvním kapitole hnedka udělal Jasper to, díky čemu je ta kniha zřejmě nejznámější a nejčastěji citovaná. No totiž, že rozdělil vinu na čtyři kategorie. A Za prvé to byla kriminální vina. E, ta je, myslím, nejméně problematická a snadno a intuitivně pochopitelná. Tedy je o zločinech, které jsou v různých kulturách. Chápané víceméně stejně, nebo aspoň podobně. Vražda, krádež, znásilnění. To jsou zločiny, které trestá téměř jakákoliv společnost, včetně těch nedemokratických. Naprostá většina společností chápe, že se jedná o zakázané činy a ke jejich pochopení stačí staré dobré pravidlo, objevující se v různých podobách, v různých na sobě nezávislých kulturách. Že? Takové to nedělej druhým to, co nechceš, aby dělali oni tobě nebo obráceně chovej se k druhým tak, jak chceš, aby se o oni chovali k tobě. No tady myslím, není nic složitého, o čem bychom měli diskutovat, nebo co bych musel nějak vysvětlovat. No zajímavější je to ale už u druhého bodu, kterým je politická vina. A tady už je to komplikovanější. Protože Jaspers prostě konstatuje, že některé zločiny spáchají státníci. Velké zločiny páchají skoro výhradně státníci, že Nebo nějaký teroristi. Ale zároveň říká, že část viny nesou je obyvatelé dané země. Říká, že občané zodpovídají za to, jakou mají vládu. A tohle už samozřejmě není tak jednoznačné a černobílé. Tato otázka, myslím, dodnes rozděluje veřejnost na více skupin. Protože jednak máme lidi, od kterých často slyšíme takové ty argumenty o tom, že to je kliše, že, že každá vláda nebo každá země teda má takovou vládu, jakou si zaslouží. Ale proti tomu se pak zase ohrazují odpůrci téhle se s tím, že je takové to, já jsem ho nevolil. Že pokud jsme dané politiky nevolili, tak nepovažujeme je za své skutečné reprezentanty, neneseme žádný podíl z odpovědnosti na jejich činech. No, to už by byla jiná debata. Debata o slabinách demokracie. U se ale každopádně o politické vině vůbec není pochyb. No, v současném diskurzu jsou, myslím, názory rozložené tak 50 na 50. Tak nebo tak, otázku politické viny nemá podle Jaspersa rozsoudit soud, nýbrž kterákoliv mocnost, jež nad politicky provinilou zemí zvítězila. A tohle je trošku zvláštní a často kritizované, a tedy že Jaspers prostě konstatuje, že v případě vojenské porážky prostě soudí poražené vítěz. Protože to je sice skoro vždycky pravda, ale už vůbec Jaspers nemluví o tom, jaké limity má takový trest mít. Že? Ale opět, to nejspíš vychází z dobového kontextu a z faktu, že ta kniha není určená skutečným či metonemickým soudcům, ale spíš samotným vyníkům, kterým už může být jedno, jestli ten trest, který oni dostanou, je etický nebo ne. No. A v případě Německa pak tedy můžeme zatrest za politickou vinu považovat že třeba rozdělení země na dvě části. Nebo i československý odsun sudeckých Němců, kdy naše elity zkrátka usoudily, že potrestají politickou vinu všech Němců, kteří se Hitlerův režimu vyloženě nepostavili. Podle Jaspra se na to měly české i světové elity právo. Ať už na rozdělení Německa nebo na odsun Němců, prostě Němci prohráli, politická vina smůla. No a třetí typ viny je pak vina morální, kterou odlišuje od viny kriminální to, že se někdy nemusí jednat o jednání proti zákonům dané země nebo i mezinárodního práva, i když to tenkrát snad ani neexistovalo, ale pouze proti morálce nebo etice. Tedy můžeme udělat něco, co je zlé, ale není to nezbytně nezákonné. V tom případě jsme nespáchali zločiny kriminální, ale morální. A jako příklad uvádí Jaspers vojáka, který někoho zavraždí na rozkaz svého nadřízeného. No, to podle Jaspersa není kriminální zločin. Naopak, že voják musí rozkazy poslouchat. Ale zároveň je to definitivně že zlý skutek. Pro proti dobru. Ale nikoliv proti zákonům. A jelikož jsme ve výsledku individua s vlastní schopností se rozhodnout, tak i v takovém případě, tedy dejme tomu při vykonání neetického rozkazu, neseme část viny. A takový zločin nemůže opět podle Jasprse dost dobře posoudit soudce. Ale říká, že to má soudit jenom vaše vlastní svědomí. A já nejsem odborník na právo, očividně. Ale co tak vím, tak v rámci norimberských procesů se většina nacistických zločinců hájala právě tím, že jenom vykonávali rozkazy. A všechny zločiny zkoušeli hodit na Hitlera, Eichmana, Heidricha a další, kteří byli buď už mrtví, nebo nezvěstní. Jo, pokud to někdo víte, můžete mi napsat, jestli je odsoudili bez ohledu na to, nebo jim pouze dokázali, že se ze jejich strany nejednalo jen o vykonávání rozkazů, ale že je vykonávali dobrovolně a proaktivně, jak se dneska říká. Opět i o tom si můžeme dál povídat. Ale abych uzavřel tu základní klasifikaci, tak poslední typ viny je vina metafyzická. A tady Jasper tvrdí, že jelikož existuje nějaká solidarita mezi lidmi, jelikož jsme všichni svým způsobem bratři a sestry, tak jsme všichni alespoň do nějaké míry spolu zodpovědní za všechny zločiny, ke kterým dochází, nebo aspoň za ty zločiny, jimž jsme se mohli nějak pokusit zabránit. Bylo v našich silách aspoň se si pokusit jim zabránit. Tady mám citaci, takže úplně nepřipravený, taky nejsem. Cituji. Jestliže jsem neučinil všechno, co jsem mohl, abych jim zabránil, jsem spoluvinen. Jestliže jsem nenasadil svůj život, abych zabránil vraždění druhých, ale jen jsem přihlížel, cítím se vinen způsobem, který nelze právně, politicky a morálně přiměřeně postihnout. Konec citace. Tedy proto je to metafyzická vina. Není to vina právní a dokonce ani morální, ale pouze metafyzická. A všechny ty nejspíš jako první napadne právě otázka nacistického Německa, kde rozhodně neměli nějakou právní vinu třeba ti, kteří před válkou hlasovali pro Hitlera ve volbách. Tam můžeme mluvit jenom o vině politické, nebo je morální. Zároveň ale jistě existovala skupina Němců, kteří Hitlera nikdy nevolili, nesouhlasili s jeho politikou, ale zároveň se ho z různých důvodů nepokusili nějak zastavit. To je u nás za komunistů, nejspíš ještě v mnohem větším měřítku. Že jo? Taková ta šedá zóna lidí, kteří komunisty neměli rádi, ale aktivně proti ním nevystupovali. Většina obyvatel, si myslím. A ti nemají ani vinu politickou, a nemají podle mě ani vinu morální. To neudělali, myslím, nic proti etice. Dejme tomu i z etického hlediska je pro člověka obhajitelné neobětovat svůj život, že? nebo život vlastní rodiny, za nějaké větší dobro. Ovšem, měli nepochybně tu vinu najtranscendentní, metafyzickou, jo, takovou, kterou jim nemůže předhazovat nikdo jiný, než oni sami sobě, anebo samozřejmě Bůh, že jo, jelikož Jaspers byl křesťansky orientovaný existencialista. A jakkoliv se snažilo zrovna do téhle knížky teologie moc neplést, tak zkrátka u každého typu viny uvádí instanci. U kriminálního zločinu je to soud, u politické viny vítězná mocnost, u morální viny naše vlastní svědomí a u metafyzické viny Bůh. A tohle rozdělení na čtyři typy viny je pro kontext celé té knihy výborné. No, jednak v tom smyslu, že máme celkem neproblematicky definované čtyři typy provinění i s instancí, která může jednotlivé typy viny soudit. Takže ve zbytku knihy vždycky můžeme konkretizovat, o jakém druhu provinění mluvíme a víme, má ho soudit lidský soudce, Bůh, naše svědomí, vítězná mocnost, cokoliv. A kromě toho to pomáhá Jaspersovi v tom, že může v podstatě hned ve druhé kapitole zamést pod stůl jakoukoliv diskuzi o kolektivní vině. Jo, že on totiž píše, že všichni Němci mají vinu politickou. Tam s tím nějak jako nespekuluje. A i pokud nemají vinu morální ani metafyzickou, tedy pokud byli, dejme tomu, aktivní fotboje proti Hitlerovi, pořád ještě jsou součástí kolektivu poraženého národa. Ovšem, tuhle vinu mohou soudit i vítězové a od nich nemůžeme očekávat žádnou lidskou, metafyzickou ani etickou spravedlnost. My, myslím, my jako Němci v roce 1946, my poražení. Jinak ale Jaspers odmítá, že by pro Němce existovala kolektivní vina kriminální, etická nebo metafyzická. Říká, že prostě není možné substancializovat celý národ, Doufám, že to slovo existuje v češtině. Stejně jako to není možné ani u rasy, etnika, náboženské skupiny, dejme tomu u Bavoru, nebo Moraváku, nebo Hanáku, nebo Olomoučáku. No, on uvádí jako příklad něco, co je celkem často citované i v jiných kontextech. A sice tu domnělou vinu židů na ukřižování Krista. O tom už jsem taky mluvil na potítku víckrát v souvislosti s antisemitismem a tak dál. Cituji. Po tisíciletí se myslelo a říkalo, Židé jsou vinní tím, že Ježíš byl ukřižován. Kdo jsou ti žide? Určitá skupina politicky a nábožensky rozhodlených lidí, kteří měli tehdy mezi Židy jistou moc, jež vedla ke spolupráci s římskou posádkou k Ježíšově popravě. Přesela takového mínění, které se stává samozřejmé, a to i u myslících lidí. Udivuje proto, že omyl je tak jednoduchý a zřejmý. Kolektivní věda národa nebo skupiny uvnitř národů tedy nemůže, s výjimkou politické zodpovědnosti, existovat ani jako vina kriminální, ani jako morální, ani jako vina metafyzická. Konecizace. Jo. A, a tohle je ve zkratce vlastně všechno důležité, o čem psal Jaspers v první části knihy. Jo, ve druhé knize už se zaměřuje skoro výhradně na Německo a píše v první osobě z pohledu Němce, promluvajícího k ostatním Němcům. Říká, že jediná kolektivní vina Německa je politická a o té musí rozhodnout vítězné mocnosti a oni jako Němci do toho rozhodování v podstatě nemají co kecat. Jo, stejně jako si kriminální viník nemůže sám rozhodovat o tom, kolik let dostane ve vězení. Že jo? Ovšem, pokud jde o zbývající dvě viny, tak jejich řešení vyžaduje uh, Jaspers od samotných Němců. Tedy otázku morální viny, kterou Jaspers vyjadřuje větou Je vaše vina, že jste tento režim podporovali a pomáhali jej vytvářet. A otázka metafyzické viny, to je zase definovaná větou. Je vaše vina, že jste nečinně přihlíželi, když se páchaly zločiny. Konec citace. A opět, můžeme si tuhle Jaspersovou klasifikaci vyzkoušet na té otázce odsunu Němců z Československa. Staré dobré téma, vyvolávající do dnes vášně. Protože v případě sudeckých Němců bez pochyby existovala politická vina. jo? Ta alespoň podle Jaspersa existuje vždycky a odsun je z toho pohledu neproblematický v tom smyslu, že od vítězů při trestání politické viny poražených nikdo skutečně neočekává spravedlivý nebo etický soud. Ovšem, pokud chceme posuzovat otázku toho, do jaké míry bylo trestání českých Němců etické či spravedlivé, potřebujeme i ostatní kategorie. Jo? A jako vždycky, problém kriminální viny je snadný ten je vždycky snadný. Prostě existovala řada českých Němců, kteří za války spáchali objektivní zločiny a potrestali je přímo soudci. Postavy vrahů nebo zrádců, že jo. Karl, Hermann Frank, Herta Kašparová, kdokoliv. Jo. A morální vinu pak měla naprostá většina sudeťáků, kteří před válkou volili nacisty a schválili Hitlerovu politiku. Ale nepodíleli se třeba přímo na konkrétních zločinech. Že jo? Ti všichni byli odsunutí, což zní jako přiměřený trest možná pro většinu lidí, nebo aspoň Čechů. Ale podle Jaspersem už si trest nezasloužili, respektive trestat je mělo jejich vlastní svědomí, nikoli soudy či politici. I když opět mluvíme jen o morálce. Z pohledu trestání politické viny, opět rozhodnutí o trestu náleží vítězům. Problematické je ale to, jak se v případě odsunu vypořádat s metafyzickou vinu. Jak se vypořádat s těmi sudickými Němci, kteří Hitlera nepodporovali, ale ani se mu nepostavili. A upřímně řečeno, jo, nejsem historik, to víte, že v historii tápu. Neznám detaily odsunu. Ale co se mi tak vybavuje ze školy, tak zůstat mohli jenom ti, že jo, kteří vyloženě aktivně bojovali proti nacistům. Tedy ti Němci, kteří neměli vinu morální ani metafyzickou. A pokud byli odsunutí i sudetáci, jejichž jediná vina byla metafyzická, tak už se jednalo o trest, který nenáleží v Jaspersově podání ani lidským soudcům, ani vlastnímu svědomí vyníku, ale pouze Bohu. No, ale abych se vrátil zpátky přímo k tomu, o čem mluví Jaspers, protože ten surecké Němce neřeší, tak ve druhé části knížky aplikuje čtyři typy viny na německé Němce. Uvádí různé příklady provinění i trestu. Ale nemá smysl, abych to rozváděl podrobněji, protože je to, myslím, očividné už z toho mého příkladu s českými Němci. A navíc už dnes, myslím, není úplně důležité řešit znovu a znovu německou vinu. Jakkoliv to samozřejmě bylo důležité z pohledu Jaspersovy doby. Čemu bych se ale ještě chtěl věnovat, jsou otázky omluvy a nápravy, respektive očisty, jak tomu říká Karl. A v první řadě, myslím, pozoruhodné podívat se na různé způsoby, kterými Jaspers německou vinu omlouvá, respektive jak ji omlouvají jiní a Jaspers tu omluvu nepřijímá a vysvětluje, proč nepřijímá. Opět, i tohle nám třeba jednoho dne bude užitečné, až budeme soudit třeba jenom ve vlastních hlavách nějaký větší kolektiv. A nikoliv nezbytně ten ruský, či ruskou propagandu rozšiřující, jakkoliv se to v dnešní době nabízí. No a pokud jde tedy o omluvy, tak Jaspers začíná kapitolu nazvanou Terorismus, ve které začíná konstatováním, že Hitlerův režim byl věznicí i pro samotné Němce. Zmiňuje statistiky, podle kterých například dělníci v továrnách v zemích okupovaných Německem prováděli srovnatelné množství sabotáží jako samotní Němci v Německu. Tedy, že poměr, dejme tomu, německých a českých odpůrců Hitlera byl plus minus stejný. To jsem netušil. A jestli to je pravda, tak je to rozhodně pozoruhodné. A dále upozornil na to, že situace Německa, jakožto káznice pro jeho vlastní občany, v podstatě znemožňovala účinný odpor, v tom smyslu, že ten by potřeboval nějakého vůdce. A nemyslím jako Führer, ale vůdce toho odporu. Jo, někoho, za koho by se mohli němečtí odpůrci Hitlera postavit. Ovšem, najít někoho takového bylo nemožné. Protože jakákoliv osobnost jen s nepatrným potenciálem zepříce Hitlerovi putovala přímou čaru do koncentráku. A takové výsledku nezbyl prostor pro nic moc lepšího než ty zmíněné sabotáže v továrnách. A mimochodem, že až do roku 1939 se koncentráky týkaly skoro výhradně Němců. A že jich bylo už tenkrát víc než dost. No a dál uvádí Aspers jako skutečnou, či spíš domnělou omluvu, historické a zeměpisné podmínky. Pokud jde o zeměpis, tak mluví o tom, že Německo má na všechny strany otevřené hranice. A z toho důvodu se neustále musí obávat útoků a potřebuje velkou armádu. A touhle ohrožeností se Německo má historicky odlišovat od Británie nebo od Spojených států, které mají vlastní ostrov, respektive světa díl. No a Jaspers říká, že Německo bylo historicky udržované při životě jo, vojenskými státy, jako bylo Prusko nebo Rakousko. A z toho důvodu je pro něj přirozenější vojenská a tedy i více k diktátorství tíhnoucí mentalita. No, to už jsem, jsem vysvětloval jinde, že je řada složek společnosti, do kterých prostě demokracie nepatří. Ať je to armáda, nebo třeba symfonický orchestr, nebo fotbalový tým. A tady ukazuje Jasper z podobu s antickým Římem, který s narůstajícím imperialismem a militarismem taky ztratil svobodu jo, a demokracii nahradil sérii více či méně šílených císařů. Ostatně vazby Německa na Řím byly patrné, jak historicky, v pokusech o budování, že, svaté říše římské národa německého, tak i v Jaspersově době za té tzv. třetí říše. No a kromě geografické situace německá uvádí Jaspers taky situaci politickou a historickou. A on to odbývá jenom tím, že nemá smysl mluvit o všech příkořích, které Německo k vedly, jelikož je každý zná. O no tím má samozřejmě na mysli především následky Versajské smlouvy. Že? ztrátu některých území, Nutnost platit válečné reparace, inflace, všechno. A opět, tohle už dneska není žádné tabu, že jo? Mluvit o tom, že na Hitlerův vzestup měly vliv i některá rozhodnutí vítězů první světové války. Ale když se na to podíváme z kontextu Jaspersovy doby, tak určitě mělo se na ten fakt poukázat. I když na rozdíl od kapitoly o terorismu Jaspers historické ani geografické okolnosti nepřijímá jako omluvu. Jiný uvádí mezi možnými omluvami, které ale zavrhuje. No a pojmenovává ale taky to, že západní mocnosti nějak nezakročily proti Mussolinovi invazi do Etiopie, proti japonskému vpádu do Manžuska. Že tím vlastně v hlavách diktátorů vyvolali dojem, že jim projde všechno. Že se tak představitelé západu svou nečinností částečně podíleli na tom, že došlo ke světové válce. Opět paralely se současností úplně do očí bící. A opět Jaspers to nepoužívá jako omluvu. Dneska je to celkem, myslím, mainstreamově přijímaný fakt. Ovšem, v době a v situaci, ve které Jaspers knihu psal, bylo, myslím, celkem odvážné, že si z pozice poraženého a politicky provinilého autora dovolil pojmenovat ten fakt, že Západ měl na zvestupu fašismu celkem výraznou vinu. Tady, mi myslím, opět hraje roli i to, že Jaspers byl velký globalista. Neuznával dělení na národy, rasy, pohlaví nebo ekonomické kasty, ale následuje svou křesťanskou teorii, chápal svět především jako společenství sester a bratří. A připadalo mu jako porážka humanity, jakákoliv situace, kdy zbytek světa dopustil, jakoukoliv nespravedlnost, kdekoliv na planetě. Bez ohledu na to, jestli to bylo Polsko, Československo, Kytáje nebo Habeš. On dokonce píše o tom, že už od roku 1933 doufal, že do Německa vtrhnou armády západních zemí a Hitlera je zbaví. Což je opět strašně posuduhodné. Protože dnes asi můžeme říct bez nějaké velké kontroverze, že by bylo pro lidstvo jako celek asi lepší, kdyby prostě na začátku Hitlerovy vlády provedlo západní svět invazi, možná třeba i včetně Československa, a že by smrt několika tisíc vojáků a několika stovek civilistů rozhodně byla lepší variantou než druhá světová válka a holokaust že jo, z miliony zavražděných civilistů. Ale kdyby k tomu skutečně došlo, jakkoliv asi nemá smysl zabývat se že alternativní historií, tak bychom se na to z dnešního pohledu asi nedíval moc přívětivě. Že? Neuměl bychom si vůbec představit, že by byl Hitler eventuálně schopný něčeho, jako byl holokaust nebo vš prostě všech těch zločinů, které spáchal. No. Pokud by se ho západ zbavil hned v roce 33, tak by byl považovaný za nějakého podivína, že? co tíhne jako k diktátorství, ale nevím. Každopádně kapitolu o vině jiných Jaspers uzavírá tím, že je jasné, že na vzestupu fašismu se podílely ostatní státy. Ovšem není to ani v nejmenším důvod, proč bychom měli jednání Německa ospravedlňovat. A opět i tady, myslím, můžeme hledat krásné paralely k současné situaci. Když někdo ospravedlňuje Putina tím, že USA či na to také vedly útočné války, páchaly válečné zločiny a tak podobně. Protože ano, o tom myslím není žádný pochyb. Třeba George Bush je podle mě regulární válečný zločinec, jakkoliv samozřejmě nemám vzdělání na to, abych to posoudil. Nicméně nic z toho nemůže sloužit jako obhajoba jiných zločinů tedy takových, které napácha nejenom USA, ale i třeba Rusko nebo Čína, nebo jakákoliv jiná země. No, a poslední kapitola knihy se jmenuje Naše očista. A je přesně o tom, o čem mluví její název. Tedy Jaspers zde diskutuje sám ze sebou o tom, jaké možnosti Němci žijící v roce 1946 mají. Jak se mají vyrovnat se svou morální a metafyzickou vinou tak, aby se mohli zařadit zpátky do světového společenství. No a nejdřív na to jde Karl negativně. Výjmenovává způsoby, které jako čistě rozhodně nepovedou. A v první řadě zavrhuje vzájemné obvinování. Především si stěžuje na německé emigranty, kteří vyčítají těm Němcům, kteří zůstali, že se Hitlerovi nepostavili. No to je podle Jasperse farizejství. Neboť emigranti prostě nemají žitou zkušenost lidí, kteří zůstali v Německu i za války. Jo, nemůžou nikdy zcela úpřímně posoudit, jak by se zachovali oni sami. No, dále odmítá Jaspers fenomény sebezavržení a vzdoru. S tím, že sebezavržení vede jenom k který neprospěje nikomu a ve výsledku vám zabrání třeba, že dejme tomu v tom, abyste se nějak aktivně podíleli na obnově poválečného světa. A vzdor zase může vyplývat jenom z neochoty připustit si realitu. Že zkrátka už v roce napsání otázky viny bylo zcela jasné, že neexistuje žádné ospravedlnění pro to, co Hitler a jeho následovníci vykonali. Jakkoliv samozřejmě existovali lidi, kteří i v té době měli prostě hlavu vymletou propagandou pořád ještě. No a Jaspers uvádí i další argumenty. Zobecňování, obvinování kolektivu, uhýbání se k jednotlivostem, ale to už dneska myslím není úplně zajímavé. A, ale co je zajímavé, je samozřejmě pozitivní řešení, která Jaspers navrhuje a o kterých píše v závěrečné kapitole, nazvané Cesta očisty. A jako první krok na cestě k očistě vidí Karl Jaspers nápravu. Myšleno prvním krokem by mělo být to, že Němci půjdou napravovat válečné škody do zemí napadených hitlerovským Německem že mají vykoupit svou morální nebo metafyzickou vinu tím, že se alespoň pokusí pomoct těm, kterým jejich vina ublížila. V kapitole o vzdoru mluvil Jaspers o agresivním mlčení. O lidech, kteří se rozhodnou vzdorovat své vině tím, že ji budou ignorovat. Opět máme mnoho případů z naší současné společnosti. Že? A v poslední kapitole říká, že pokud se individuální lidi aktivně pokusí napravit následky své viny, jakýmkoliv způsobem, který mají k dispozici, tedy právníci právní cestou, lékaři zdravotní pomocí, dělníci budováním zničené infrastruktury, tak pak budou moc mlčet neagresivně. Mlčení už nebude projevem vzdoru, ale projevem skromnosti. A já si dokážu celkem dobře představit v rámci současné protiruské skoro až hysterie, ruská zmrzlina, že kdyby, dejme tomu, někdo svrhnul Liputina, rusové by hromadně odjížděli na Ukrajinu pomáhat s obnovou zničených měst, že by jim jako kolektivu svět rychle odpustil. A veškerou vinu by potom přičetl Putinovi a Lavrovovi a jiným mocným lidem. No a druhým krokem kočistě má být přemýšlení. Jakkoliv banálně tohle zní. No, Jasper na nabádá německé čtenáře, aby si dobře promysleli všechny argumenty, které jim v knize předložilo. Jo, aby se k ním pokoušeli nacházet konkrétní případy ze svého okolí. Aby si ujasnili, jaký typ viny se konkrétně týká jich samých. No, tenhle proces považoval Jasper klíčový pro případ, že se chce Německo stát svobodnou a demokratickou zemí, v podstatě dodnes je v Německu přítomný. Jo, I dnešní Němci, z nichž většina už válku nezažila, že? jsou pořád vedení k tomu, aby se zamýšleli nad tím, jakou vinu měli třeba jejich předkové. Jestli metafyzickou nebo i morální. A zároveň zde Jaspers opakuje tu tezi, se kterou jsem měl trochu problém už na začátku, a sice, že politická vina je pro Němce absolutní. Že všichni nesou podíl viny za to, že Hitlerovi dovolilo, aby se dostal k moci. No a v poslední řadě já s Němcům radí, že se musí zbavit veškeré píchy. Že se nemají výčitkám jiných vyhýbat, ale mají je vyhledávat. Že ten, kdo se nepřizná vlastní vinu, se ji bude navždycky nechat požírat zevnitř. Ale ten, kdo si ji uvědomí, tak zůstane imunní i proti výčitkám. V takovém případě jim budou ostatní říkat jen to, co oni sami už vědí. No a tím končí Jaspersova otázka viny a jakkoliv byla v posledních 70 letech kritizovaná prakticky ze všech možných důvodů, tak je myslím celkem důležité ji znát aspoň takhle ve zkratce. A je myslím užitečné rozlišovat různé druhy viny. A můžeme pak diskutovat o jednotlivostech. Stavte se na Twitch. Například zda je politická vina skutečně univerzální. Čím nahradit Boha v případě metafyzické viny, pokud jsme na kolik Nakolik si dají tyhle typy viny uplatnit univerzálně? Tedy zda je můžeme mimo Hitlerovo Německo aplikovat i na Putinovo Rusko. Či zda, jakožto učitelé můžeme dělat to tež třeba v případě nějakého školního kolektivu, jo, kde třeba nějaká skupinka grázlu někoho šikanuje, ostatní děti tomu jenom přihlížejí. Nebo že o klasická situace, jedete ten večerní tramvají, nějaký opilec hustí něco do nějaké dámy, která tam sedí, jo, nevíte, jestli mu máte něco říct, že jo, třeba prostě vystoupí a nechá jí jít, když mu něco řeknete, tak na vás vytáhne kudlu. No, to strašně zajímavé jako, otázky, tady to všechno nabízí. No, těch inspirací je tady, myslím, fakt hodně. A já myslím super, že se najdou i lidi, kteří se otázkami viny zabývají i mimo soudní systém, i v rámci filozofie. A to už pro dnešek stačí. Nejspíš to byl teď na nějaké dva měsíce poslední filozofický podcast. A teď budu do léta dělat jenom literaturu a o nějakých filozofických či širších společenských tématech si budeme moc povídat na Discordu nebo na Twitchi. A jinak to znáte, Jestli se vám video líbilo nebo jste se něco naučili, dejte like, odběr, komentujte a sdílejte. Najdete nás kromě YouTube taky na Facebooku a Instagramu. Úterky a čtvrtky streamuji od půl sedmé na Twitchi videohry. Pokud máte tenhle kanál vážně rádi, můžete nám poslat své těžce vydělané peníze na Patreon, kde za ně dostanete bonusové epizody, přístup do Discordu a očividně i větší hlasovací právo, pokud jde o témy budoucích epizod. Jakkoliv to ve výsledku stejně vždycky záleží na mě, protože nemůžu dělat podcast na knihy nebo autory, které jsem nečetl nebo jsem je nepochopil. Ne, že by se to druhé v minulosti nestalo. A ještě náš merch je stále k dostání. Odkaz pod videem. Stejně jako affiliate link na Alchemistra. Pokud potřebujete trošku naspídovat a chcete podpořit Patrika Kořenáře a Martina Rotu, kamarády tohohle kanálu. A to je, myslím, všechno. Takže nazdar.